Viděli jsme jeho slávu, slávu, jakou má Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Jan o něm vydával svědectví a volal: to je ten, o kterém jsem řekl, ten, který přijde po mně, má větší důstojnost, neboť byl dříve než já. Všichni jsme dostali z jeho plnosti, a to milost za milostí. Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda přišly skrze Ježíše Krista. Boha nikdo nikdy neviděl. Jednorozený Bůh, který spočívá v náručí Otcově, ten o něm podal zprávu. Slyšeli jsme slovo Boží. Oslavujme Krista, který se narodil v plnosti času a s důvěrou ho prosím. Ty jsi světlo, které tma nepohltí. Osvět všechny národy svou přítomností mezi námi. Ty jsi dal těm, kteří tě přijali, moc stát se Božími dětmi. Nauč nás přijímat a plně prožívat tento dar. Přišel jsi do vlastního a vlastní tě nepřijali. Smiluj se nad těmi, kteří mají hlad, živ osamocení či bez domova. V Betlémě jsi se narodil jako člověk a zde se nám dáváš Eucharistii. Dej, ať tě vždy přijímáme s opravdovostí a ochotou tě následovat. Přijmi tuto mši svatou obětovanou za Annu Petlachovu, manžela a rodiče. Tobě věčný Bože, buď chvála dík skrze Krista našeho Pána.
Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Pánovi.